Dobrý den, jsem Bohdana Polgárová a jsem realitní makléřka společnosti Remax Deluxe Brno. Dnes nám bohužel nepřeje počasí, tak vás nemohu vzít na procházku touto krásnou lokalitou, ale vezmu vás na prohlídku bytu 3+1, který se nachází v nejvyšším patře tohoto revitalizovaného domu na ulici Štouračova v Brně-Bystrci. Pojďme se spolu na něj podívat. Po vstupu do bytu se ocitneme v prostorné předsíni s vestavěnou skříní a věšákem. Je zde vstup do všech tří pokojů, kuchyně i na toaletu. V kuchyni, která je do tvaru písmene L, najdeme příruční spíš a vstup do koupelny se zděným jádrem. Z balkónu i oken bytu můžeme obdivovat překrásné okolí. Na brněnskou přehradu je to jen pár minut, stejně jako do zoologické zahrady či do okolních lesů. V blízkosti domu je zastávka městské hromadné dopravy. Jistě oceníte i mateřskou školu, základní školu či velmi známé gymnázium. K parkování slouží prostorné parkoviště a samozřejmostí je i veškerá občanská vybavenost v této lokalitě. Zaujala vás tato nabídka? Pak mě neváhejte kontaktovat a potkáme se na osobní prohlídce. Budu se na vás těšit.